Tak lidi, zdravím u dalšího dílu na hru Far Cry 6. No a v dnešní epizodce bych se chtěl pověnovat nějakým těm vedlejším aktivitám, převážně teda tadyhle těm základnám, no a uvidíme teda co stihnem, když tak teda ještě sejmeme nějaký tadyhle ty děla, plus ještě někde nějaký checkpointy máme tadyhle například, takže uvidíme kolik toho stihnem, já už jsem teda doběhl k týhletý základně, a jo, vypadá to, že se tam budeme muset nějako dostat. Tadyhle je, těžko říct co, zřejmě nějaký kmen od stromu, takže se dostaneme zde. Tak, hodíme si tohleto lano a tadyhle už vidíme teda náš první cíl. Já tady mám odstřelovačku, takže to rovnou asi tadyhle jako začneme likvidovat. Tak, to by byl teda cíl na střeše, který jsme viděli, no, z úhlu, který jsme měli. Takže tak, jako novou zbraň jsem si tadyhle teďka vzal revolver. Uvidíme, jestli ho využijeme. A jdeme na to. Tak, hele. Nějaký cíle by byly, tadyhle jsem se málem nechal odpálit pastí. No tak jako tak, vypadá to, že ještě on neví úplně o všem. Fajn, odpálím vám tadyhle to. Kameru, zastřelíme další tři. Těžko říct, jestli tadyhle mají nějaký vězně. Tadyhle to vypadá, že by možná nějaký mohl být. Takže já tadyhle zničím ten alarm, nebo alespoň zneškodním teda, nějakoho vypnu. Tak, uvažoval jsem, že bych tadyhle na tu zbraň hodil jiný scope, ale no uvidíme, zatím jsem ho nechal tak. Tak, ještě tadyhle je někdo. Zde by se taky mělo něco nacházet, takže to možná můžeme prověřit. Tadyhle doufám nikdo není. Dobře, dobře, ale jde to zatím podle plánu. Zatím nás úplně neodhalili. Tak, kameru pro jistotu sejmeme, sakra, ale s touhletou zbraní se teda... Tohle to čistí krásně, co si budem. Tak, tohle to si beru, děkuji. Tohle to taky, je tady ještě něco, co bych mohl sebrat. Myslím si, že asi úplně ne. Kruci, tady je ještě nějaký. To nevím, kam vede, nějaký ten. Počkat, necháme se spustit. Nevím ale, kam tohle to má výjít, hele. No a spíš to bude jenom takovej... alternativní vstup do tadyhle té pevnosti. Každopádně by tadyhle se bude pravděpodobně ještě nacházet nějaký ten, podle mě. Ještě nějaký nepřítel, jinak by jsme to tadyhle už dávno měli zabraný. No jasný, že jo. Ještě byl tadyhle na té věži, paráda. No, ne úplně na věži, spíš tadyhle na tom obřím satelitu. Tak, trošku se nám tadyhle stmívá, což asi úplně neovlivníme. No vidá, máme tadyhle snad všechno splněné na maximum, což je super. Já si tadyhle ještě dojdu vyzvednout teda tu zbraň. Co máme za úkol tadyhle? Jo, tohle to je jasný. Tak, teďka jenom kde je ta zbraň, někde tamhle. Tak, tadyhle, k tomu máme teda tu přístupovou kartu už. Tak, co tady bude? Žeraločí kousnutí, hele, jdeme se na to podívat, co to přesně je. Tak, počkat, kde ono to bylo, tady? To je nějaká MS-16, že jo? OK, má to tlumič. No tak proč ne, to bychom mohli vyzkoušet. Ono se to tuším nedá nějak upravit. Jo, to si myslím, že jako rozhodně můžeme otestovat. Tak fajn, to bychom teda měli. Teďka bych se asi přesunul tadyhle k tomuhle cíli, potom možná k tomuhle. Uvidíme, můžeme sem rovnou dát i ten airdrop, takže já to rovnou využiju. Tak, samozřejmě nemusíme všechny ty... místa plnit tajně, to určitě ne. Můžeme si tam potom dát wow, i nějaký ten nějaký pořádný masakr, že jo?
Tak, skvělý, každopádně pomocí toho airdropu, to nám, ten nám ušetří mnoho času, takže pomocí něj tadyhle to budeme mít o dost rychlejší. Tak, chtěl bych i testovat ten revolver, ale samozřejmě teďka přejdeme na tu MS-16. Tak, počkat, dobrý. Máme to, Supremo je sice ready. Tak, s tebou můžu tadyhle maximálně pokecat. Kurňa. Konečně, tak. Info o Treasure Hunt. Lokaci. No dobře. Tak, pobereme tady všechno, co jde. Tak, nějaká helma. Takový tři rychlý headshoty. Tak, ale poškození to dává slušný, to se mi líbí. Kurci, kde je? Dobrý, zneškodněnej. Těsný, ale nakonec to vyšlo. Tak, a vy se tu ukrýváte proč, ale vy jste uvěznění? Ne, dobrý. Zajímavý. Tak, jdeme to tu vybrat a tím pádem bychom to měli. Sakra, tohleta, tahleta zbraň se mi líbí. Dává docela teda slušný šlupky, to se musí nechat. Tak, gunpowder. No, tu nikdy už nějakým způsobem nemůžeme. Ale i tak si myslím, že je jako rozhodně super. Tak. Ještě nějaký zásoby, sakra, tady toho je. To se sem vyplatilo rozhodně jít, hele. Tak. No a my tím pádem můžeme jít ještě zde. Tak, zase ten airdrop hodíme. No, pořád není úplně tma, což je super. Ale vypadá to, že stejně se tý tmě v téhletý epizodce úplně nevyhneme. Tak, a jdeme tadyhle vyřídit další. Jdeme tadyhle vyřídit další sviňáky. Tak, hezky je máme označený. Nevím, jestli teda úplně všechny, sakra, tady nějaký sad normálně. Nevím, co teda přesně co to je, tohle to jsou kokosy. A tohle to netuším. No. Better watch myself here. Tak. There's the flamethrower. Teďka jenom opatrně, aby nás tady neodhalili. No, některé ty lokace jsou teda povedený, hele, to musím uznat. Tak a jdeme to pomalu, ale jistě likvidovat. Akorát tady nás uvidí, sakra. Tady jakmile prostě začneme střílet, tak nás uvidí. Tak, tomuhle to... Jo, takhle, my nemáme průrazný náboje asi u tý... U týhletý. Tak to je blbý. Tak to je blbý. To mi nedošlo, hele. Tak, na tyhle ty to samozřejmě fungovat bude. A tyhle ty obrněný už úplně ne. Tak. Tohle to seberu. No. Což nám dá opět nějaký XPčka, dokonce i rank up, skvělý, nový zbraně jsou opět dostupný. A na to bych se rozhodně mrkl. Tak, teďka nevím, co jsem tadyhle sebral. A zase gunpowder, jasně. Tak, Supremo Bond, paráda.
Tak, přibyla mi nějaká nová zbraň, ne, jenom tadyhle ten gír, já mám tadyhle tu krokodýlí masku pořád na sobě, tyjo. Tak, fajn, tadyhle asi není nic lepšího, hádám. A tady taky ne. Dobře. Tak jo, tím pádem tohle to by bylo, mohli bychom se podívat potom i na ty zbraně. Tohle to plnit nebudeme. Takže jdeme se podívat asi na tady ten kanon, akorát tu kurně nemůžu dát ten airdrop. Tak vezmeme první tohle. A pak to vezmeme takhle rovnou, všechny ty tři věci, jo, to bude dobrý. Tak, už tady máme tmu. Tady byl sakra ten, nějaký ten dealer s těmi zbraněmi, jenom jsem se mohl podívat, co mi přibylo novýho, hele. No, to je jedno. Tak, jdeme tadyhle opět pobrat zásoby, pak bychom mohli vyupgradit opět nějaký camp. Tak, jo, tadyhle jsou tyhle ty, aha, to taky nejde změnit, tak to je blbý. Tak to je blbý, tohle to taky nemůžeme úplně změnit. Ty náboje, to jsem myslel, že ještě půjde. Ačkoliv teda tyhle ty zbraně nejdou nějakým způsobem vylepšovat. Ale očividně nejde, no. Jakmile jsou ty svináci bez helmy, tak je to samozřejmě bez problému, ale když tam... Ale když tam nějakou tu helmu mají, už nastává problém. Tak, super, pobereme tohle. Tak, jak mi to tadyhle nesvítí, tak já to takhle vypnu, ten úkol. Tak, a tady ještě někde nějaká bedna. Bedna, ke který nevím přesně, jak se dostat. Možná tadyhle. Ne, ona není přesně na střeše, ona je někde uvnitř. Tak tam je ještě tím pádem nějaký alternativní vstup pro ní. Možná to tady budu muset někde vlíst po žebříku nebo po schodišti. Tak, tohle to samozřejmě nenechám. Jo, tadyhle to bude. Ne, jasný, tak super. Tak, akorát tohle to je zamčený. Naštěstí k tomuhle nepotřebujeme žádnou přístupovou kartu či něco. Tak. No, nic extra z té vodničky nebylo. Dobře. A tím pádem můžeme pokročit rovnou semka. Já bych se podíval první na ty zbraně. Co tam přibylo a potom budeme pokračovat. Tak, kde je? Tak, mrkneme na to. Ale nevím, co přesně tady mělo přibýt, jako. Tohle to tu je podle mě, jo, tohle to asi bude přímo ten, co nemá ty normální zbraně, nebo nevím, kurňa. Já jsem, že tam nic novýho nepřibylo. Těžko říct. Tak jako tak můžeme teda pokračovat rovnou semka. Tak. A letíme. No, snad tam doletíme teda, pokusím se doletět co nejblíž. Tam to jenom rychle odpálíme, takže což mi připomíná, že bych si tadyhle mohl vzít místo například té odstřelovačky tohleto. A to tam jednoduše prostě jenom rozstřelíme a máme to hotový. Tak, tadyhle se nechci úplně rozsekat do ten kámen, takže to tadyhle... Takže tadyhle už radši hodíme parák. Tak, to je ještě pěkně daleko, sakra.
No dobře. Výhoda je, že nemusíme být úplně až na takovou blízko, ale i tak jako... No, tohle není úplně dobrý, sakra. Ačka, tadyhle to jako nesestřelím, to je jasný. Takže tadyhle hodíme ještě ten wingsuit. Poletíme někde směrem zde, jak tam můžeme potom rychle jenom vyšplhat. Odpálíme to a mělo by to být všechno. Akorát bych tam... Tyjo, teď mě napadlo, že já jsem vlastně někde v minulý epizodce, kurňa, to odpaloval na dálku právě tadyhle tou bazukou, či jak bych to sakra nazval. A teďka mě napadlo, že tam se vždycky nachází to uránium, že jo, což tím pádem jsem asi nevzal. Tak, tohle to je co, hele, tady je nějaká bedna, co jsem to taky vynechal. Tak, ruci. Kde se nachází, ha? Tadyhle to vůbec není to? Vůbec není projitý, tadyhle se už střílí, hele. Tak se k tomu dostanu, k té bedně. Nevím, jestli jde tady nějak rozbít. Tak, padej, kurňa. No, vypadá to, že tam to teda lítá. Tak tomu ještě pomůžeme. Tak, ještě někdo? Vypadá to, že asi úplně... No, možná někde vzadu. Tak, tohle to si taky beru, ale jak já se dostanu tam? Jak já se dostanu za to? Nejde to tu někde rozbít, rozstřelit? Jo, takhle. Jasný, tak to jo. Tak, supermobond, paráda a nic víc tady asi jako už nebude. Ještě tady jsou dva týpci, kurňa, ti dostali teda pořádný headshot. Fajn, tady to pořád exploduje a nechce přestat. Tak, nějaký info o Treasure Huntu. Tohle to si beru, ještě něco tady. No, vydá. Tak, fajn, a máme teda označený tohle. Takže bych si tady vzal ještě nějaký ten. Nějaký vozidlo, kašlu na to, půjdu tam pěšky. Tak, půjdu tam pěšky. Jenom tam vezmu to uránium, odpálím to tam a máme to. Tak. Jenom jak se tady hle leze, sakra. Že by tady? Jo, vypadá to, že tady to máme takhle vyznačený. Jak se sem dostat? Tak, skvělý. Teďka nevím, kdo mě... To mě viděla ta helikoptéra asi. No tak na tebe to využiju. To je jako o tom žádná, hele. Tak, ještě jednu sakra, by to mělo být zaměřený. Je takhle, je to zaměřený, jasně. No tak ty jdeš dolů. Tak, už mi tadyhle z toho je dokonce i hoří tlumič. Tak, vypadni. To, co potřebuju, je zde. Tak, a to, co nepotřebuju, je zde. Tak, chviličku, C4, hotovo. Tak, skvělý. Tohle to si poberu, tak už po mně jdou jednotky od Castilla, parádička. Tak, vyzvednu jenom tadyhle to info rychle. Nevím, o co přesně jde, ale... Tak, tadyhle to máme všechno přebitý, teďka mi ještě napadlo, nejde tadyhle měnit munice, nejde, dobře. Tak, tím pádem to máme, no a nám už teda nezbývá nic jiného, než vlítnout na tu samotnou základnu. A hezky se tam o ně postarat, jdeme je teda vyřídit, tak skvělý.
Zbraně teďka nepotřebujeme, Castillovy jednotky už pravděpodobně ztratily tadyhle stopu. V tomhle jsou jako vážně speciální. Takže jo, ten název, že to jsou speciální jednotky, sedí. Tak a let's go, jdeme teda na to, kurňa, já nevím, jestli tadyhle jako si můžu zavolat auto, ale koně tadyhle jsou a za mnou dokonce i nějaký týpek jede, ale ten jede jiným směrem, takže koně si, dobře, koně si asi úplně nevezmu, tak jo, jak to tady normálně pokáceli, hele. Tak, tady bych chtěl, no to asi nepůjde, hele. No, chtěl jsem tadyhle jako použít ten wingsuit, ale to bychom potřebovali větší ten. Větší výšku. Tadyhle je ten treasure hunt. Jdeme se podívat, v čem bude spočívat. Fucking soldados taking over everything. Maybe they left something. Tak, jdeme to tadyhle prozkoumat. No, tadyhle nahoře, nevím, jestli nám to nějako pomůže. Ale se očividně potřebujeme dostat, jo. To na vrchu bude asi sloužit možná jenom jako, nevím, přístupová cesta, dost možná. Takže to jdeme zkusit. A tadyhle je ještě dokonce i bedna někde. Ono to je přímo v tom, jo, ono to je přímo v tom ukrytý, proto tady zřejmě jdeme. Tak, a tadyhle se potom dostaneme dál. Aha, aha. Tak, nevím teda, jestli tu je nějaký přístup. Tak, to nevím, kurňa. Co tadyhle? Já totiž nevím, kde ten pracovník je, sakra. Nemůžu to tu nějako prostřelit, či něco, někde nějaký zámek? Jo, tamhle, jasný. Kurňa, už to vidím. Tak, tohle to jsme vyřešili. No, všem, co jsme nevyřešili, je, jak já se dostanu k těm dveřím. Jo, tam by to potom nějako mělo jenom jít se skočit. Tak. Tadyhle je ještě alarm, takže ten deaktivuju. No, tak si tady dáme ještě ten jeden treasure hunt, no, co se dá dělat. Tak, pomůže mi to tady k něčemu, nebo ne? Ještě tadyhle máme potom nějaký ty. Kurňa, tak to nevím přesně, jak má fungovat. Tak, tadyhle ještě něco. Někdo kompletně rozstřílený. Tak, cesta dál. Tak, je to všechno tím pádem. Vypadá to, že jo. Tak, tak jsme tam něco spustili. No, jdeme to prozkoumat, hele, nevím přesně. Jestli nám to pomůže. Tak, kurňa.
Tak, tamhle je ten týpek, aha. Aha, tak akorát se tu budu potom muset nějako dostat. Počkat, ale já když to vyzdvihnu... já když to vyzdvihnu, tak by to mělo potom jít, nebo ne? Vteřinku. Uvidíme, co to teďka udělá, když na to ještě kliknu. Jo, tak se to vysune nahoru. Jo, takhle, já to potřebuju odhalit. Jo, jo. Takže já tam budu muset prostě skočit. Jasný, já jsem myslel, že se to ještě nějako vyveze. Dobrý, tak jo, to by dávalo smysl, že se prostě na tohleto tlačítko kliká jenom jednou. Takže to ještě jednou uděláme. Skočíme tam pro ten klíček a mělo by to být. Tak, fajn, teďka se jenom nezabít při tom skoku. A let's go, je to odhalený. Tak. Super, klíček máme a teďka... Tadyhle to jde potom vyšplhat. Jasný. Tak, jdeme se podívat teda, co tam měli ukrytýho. Tak, tohle to musíme vyšplhat nahoru. A potom už k té základně, hele. Potom už k té základně. No, neplánuju tadyhle rozhodně všechny ty treasure hunty splnit v této sérii, protože to by bylo potom nekonečný, ale pár z nich si samozřejmě ukázat můžeme. No, vydá. Tak, co jsme dostali za zbraň, to mě zajímá. Tak, obdrželi jsme. OK, OK, tak to bych si jako rozhodně rád zkusil. To bych si rozhodně rád zkusil. Tak, jdeme teda na ten outpost. Který je tamhle, takže já to tady skočím do vody, kurňa. Dobrý, chů, je tady hloubka. Už jsem myslel, že je to jako dost mělký. A že si tam polámeme nohy, ale vypadá to, že ne. Tak, jdeme teda ještě na tohleto stanoviště. Tak, skvělý. Teďka se jenom k němu nějako elegantně dostat. Skrz nějakou cestu. Vypadá to, že tadyhle se dostaneme někde dál. No jasný, že jo, a můžeme se potom přivolat koně. Tak, fajn, lezeme. No, vydá. Tak, je mi jedno co. Tadyhle toho... Tuhletu zebru si zavoláme. Tak, tohoto nabarvenýho koně. No a frčíme, vypadá to, že tam je ještě nějaký ten civilista, brzdi. Tak, jeden poplach vidím, tadyhle je nějaký sráč, blablabla. Tak, tadyhle je laser, sakra. Tadyhle někdo míří laserem, ale nevím. Jo, takhle, tam je ještě to dělo. Tak. Shit. Poison. Tebe vyřadíme. Tak, tebe bych mohl možná už oddělat. Ale pro jistotu si vezmu tadyhle tuhletu svou pušku, abych jako měl jistotu, že prorazím tu tvou helmu. Tak, dobrý, kdo mě odhalil? No, málem mě někdo měl. Ale tak jsem unikl, sakra, ale kdo? Těžko říct, zatím o mě neví. Tamhle je kamera. Hele, já to ještě tadyhle projedu svým super moderním skenem. Tak, tamhle je rukojmí. Do... Aha. Už tě vidím, kámo. Tak, už mi je jasný, kdo mě tadyhle odhalil.
Tak, skvělý, vyčištěno. That's not good. Tak, blbá kamera. Ale ještě tady není čisto, nevím, jestli musím, asi musím sejmout ještě tohle. Tak, teďka jsem rozpoutal rozruch. Sniper. Tak, teďka tady bude chaos, ale. Tak, tohle to pro jistotu vyřadíme a ještě... Zřejmě tady na nás ještě naběhnou. Tak jo, kurňa. Těžko říct, ale kde je ten zbytek? Tak, kde jste vy sviňáci, ha? Tam jsem nechal ještě bednu, vidím. Takže pro tu rychle dojdu. A potom nevím, potom asi někde vyšplhám, mrknu se z vrchu. No a pokusím se teda... Jak krucím, já ten klíč. To bude mít nějaký ten sviňák u sebe. Mhm. Takže ještě najít toho týpka, který má u sebe tu přístupovou kartu. Abychom se tam mohli dostat, sakra, ale to oplocení. Jo takhle, oni tady mají pasti. Sviňáci jedni. Tak, já lezu nahoru, mě už to tadyhle jako nebaví proskoumávat dole, já si spíš tadyhle udělám hezký výhled. No a ty taky nebudeš ten, který ho potřebuju. Tamhle ten bude mít tu kartu. Sakra, hnusák. Jo, počkej, já mám odstřelovačku teďka, aha. Tak, starý mašel ten blbej laser, který jsem viděl. Tak, kartu máme. Teďka by mě ještě zajímalo, kde se sakra nachází poslední cíl. Tadyhle. No vydá, kurňa. Ty základny se nám tadyhle jako docela daří, hele. Tak, tím pádem tohle to máme odemčený. Jo, už jsem se lekl, že ne, kurňa. Tak, tohle to poberu. Gunpowder. Tak, skvělý, a tím pádem to máme. Tak, tadyhle je kdo? Tohle je zase nějaký ten? Jo, tohle je zase ten normální. Ten od Juana, ten dealer, jasně. No, já to budu muset nejspíše prověřit někde jinde, jestli tam není ještě... někdo, kdo má ty normální zbraně ke koupi, tak jako tak. Hola, Dani. We're putting together an ambush. We're going to teach Castillo soldiers why you don't fuck with El Este. Join us. Thank you. No, díky za info. A myslím si, že pro dnešek bychom to měli. Takže já vám děkuji za sledování, podporu u téhleté série. Nestihli jsme toho teda nějak extra moc, ale myslím si, že to stačilo pro tuhletu epizodku, příště budeme pokračovat a pro dnešek už to bude kompletně vše. Tak lidi, čaute!